Kulík, Dulík a Bubík a vánoční přání. Do Vánoc zbývalo už jen několik málo dní, když se Kulík, Dulík a Bubík vypravili do města, kde dychtivě nahlíželi do výkladních skříní. Páni, koukejte na ty sáňky! Vykřikl Dulík a tím otáhl brášky před zářivě nasvícenou výlohu. Kdybychom je tak dostali třeba k Vánocům, pozděkl si Kulík. Potíž byla v tom, že všichni tři už dopis s prosbou o dárky poslali. Mohli bychom poprosit strejdu Donalda, navrhl Dulík. Ale to by se z nás museli stát ty nejhodnější kačeři na světě. Cestou zpátky z města všichni tři usilovně přemýšleli o tom, jak by mohli doma ukázat, že jsou hodní. Mohli bychom odházet sníh. Začal Kulík. Budeme si stlát, navázal Dulík. A mohli bychom i umýt nádobí, uzavřel Bubík, načež se všichni rozběhli domů, aby se do toho pustili. Později téhož dne měl kačer Donald málem šok, když se podíval z okna a spatřil tři synovce, jak dobrovolně odklízejí sníh. Po večeři ho čekalo ještě větší překvapení, a to když po jídle sklidili ze stolu a umyli nádobí. Večer pak způsobně seděli a četli si. Donald vůbec netušil, co to s nimi je. Obvykle totiž řádili a hlučili do noci. Buď jsou nemocný, nebo mají v plánu nějakou lotrovinu, pomyslel si. O něco později potichu vystoupal do patra a nahlédl do pokoje. Tohle je až příliš dobré na to, aby to byla pravda, zašeptal. Všichni tři totiž tvrdě spali. Druhý den ráno se Donald opět vydal nahoru, aby je vzbudil, ale nebyla po nich ani stopa. Jen jejich pečlivě ustané postele. Když přišel do kuchyně, zjistil, že na něj čekají a snídaně už je na stole. Po snídani se Donald chystal do města, aby tam pořídil dárek pro Daisy. Mohli bychom prosím jít s tebou, požádal ho slušně Dulík. No, já myslím, že by to šlo, protože se chováte moc hezky, odvětil Donald. Cestou do města si tři bráškové radostně povídali. Donald si neuvědomil, že ho pomalu navigují k jistému obchodu. Strejdo Donalde, jezdil jsi na sáňkách? Zeptal se Bubík. Jasně, já na nich vyrostl, odpověděl Donald. Najednou se ocitli přímo před hračkářským obchodem. Donald pokračoval. Sánkování je skvělý sport a podívej na ty sánky, stejně Donalde, vykřikli všichni tři. Aha, takže takhle to je. Došlo všechno Donaldovi. Teď už chápu, proč jste byli tak hodný. Chcete, abych vám dal sánky, tak na to zapomeňte, podívejte se, kolik stojí. A s tím je hnal ulicí od obchodu. Když se pak blížili zpátky k domovu, začalo být Donaldovi synovců trochu líto. No tak, obrátil se na ně. Vaše staré sáně jsou v dobrém stavu, na těch si užijete spoustu legrace. Kulík, Dulík a Bubík pomalu odkráčili k místu, kde byly o strom opřeny jejich staré sáně. Jo, strejdo Donalde, ale takové sáňky, jako mají ve městě, by byly prima, ozvali se. Večer, když pak odešli spát, se Donald vyčítal, že na ně byl moc tvrdý. Rozhodl se jim ty jejich sáňky koupit. A tak se rychle vydal do města. Když se tam však dostal, ukázalo se, že už je nemají. Donald se pro jistotu ještě zeptal prodavače, ale ten mu potvrdil, že se mezi tím prodali. A že byli poslední. Donald se cítil mizerně a pomalu šel domů. Co si teď počnu? Bručil si pro sebe. Druhý den ráno se synovci opět vypravili do města podívat se na sánky. Když však k obchodu dorazili, ukázalo se, že jsou pryč. Sláva Donaldovi! Vykřikli sborem. On nám je vážně koupil, teď musíme být hodní. Jenže Donald pro ně sánky nesehnal, i když hledal všude možně. V noci na Štědrý den se v posteli převaloval a pořád se utáčel z boku na bok. O těch sáňkách se mu dokonce i zdálo. Ráno se Donald strhnutím posadil. Slyšel totiž synovce, jak cosi nadšeně křičí. Rychle vstal a spěchal za nimi. Když doběhl do obývacího pokoje, uviděl je, jak stojí u okna a vyhlížejí ven. Podívej, vykřikli, když strýce Donalda spatřili. Venku stály ve sněhu nádherné sánky. Od nich vedly podivné malé otisky a ve sněhu vedle se skvěl vzkaz. Někdo dobře věděl, jak způsobně se hoši chovali, a zanechal tu pro ně dárek. Kulík, Dulík a Bubík nadšeně vyskočili do vzduchu a pak společně vyběhli,
aby si užili první vánoční jízdu. Vzkaz. Veselé Vánoce, Kulíku, Dulíku a Bubíku od Santy. Konec.